Dobrý večer, dámy a pánové. Představen jsem byl a rád bych představil skupinu našich firem, skupinu firem APOS. Naše skupina firem se stává z 5 firem s ročním obratem zhruba 1 miliardu a s počtem zaměstnanců kolem 500. Naší největší firmou je firma APOS Auto, což je dodavatel pro automobilový průmysl a v rámci této firmy vznikla divize Elektro, která se zaměřuje na výzkum a vývoj zdravotnické techniky. Zaměřili jsme se zejména na výzkum a vývoj oblasti telemedicíny a jsou to přístroje určené na diagnostiku rizikových faktorů kardiovaskulárního systému neinvazními metodami. První z těchto přístrojů, letizmograf, v současné době uvádíme na trh. Vývoj této zdravotnické techniky řešíme ve spolupráci s firmou Chip Invest, což je vývojářská firma, Vysokým učením technickým v Brně a Univerzitou Karlovou v Praze. Máme připravené další nadstavby těchto přístrojů, tak, abychom pokryli požadovan kompletní diagnostiku. Vedle této firmy máme ještě strojírenskou firmu, která je zaměřena na výrobu strojírenské výroby, zejména plošné tváření, svažování, povrchovou úpravu. Další naší firmou je firma Postrade, je to inženýrská firma, zaměřená na dodávky regálových systémů, solárních systémů a menší konstrukcí. A poslední firmou je firma Novatis, která je to knihárna, tiskárna. Čili vedle výrobku zdravotnické techniky nabízíme kapacity i v těchto ostatních firmách. Děkuji za pozornost.